Tak lidi, zdravím vás u třetího dílu na hru Agario. Jak můžete vidět, no tak jsem tu s kámošem Míra MBM a mám tu ještě kámoše Genia. Tak, jenom tak na zopakování, takže pokud mě ještě neznáte, tak moje jméno je Vetox a natáčím Let's Play. Oba dva tady tihleti moji kámoši budou v popisku pod videem. Můžeme vyrazit. Vole, pane Křišeň. Ok, co mám říkat já, ale teď bysme jako mohli sežrat někoho. Jo, tady vidíte, že vůbec nemáme cheaty, takže jenom tu lítá nějaké MBM, které teďka sežral někdo. Tak jo, kde teda půjdeme? Půjdeme na pravou stranu, nebo na levou horní, už asi nepůjdeme. Oh shit. Aha. Dobrý. Já jsem teda unikl, ale jako je to vážně v kritickém stavu teďka, takže jo, no, počkat. No dobrý, tak teď jsem se úplně rozsekal, takže teď po mně půjdou úplně všichni, to vypadá. Aha, speciálně tam to dole, ten co má ten skin. A no, tohle bude docela krutý. Se omlouvám teda za drobný seky, protože jako, když to nenatáčím, tak mi to jede úplně plynule. Ale jak mi ho to začnu natáčet, no tak prostě padají FPSka. Takže no, bohužel je to takový malý, menší drop. Tak, tohle už bychom měli. Tak, já se to teda chvilku... Dobrý, ani nebudu muset, ale tak jako, že byste na extil. No, jako když mě sežrali, tak já jako zase vypadám úplně jak drobeček. Fajn, tak se můžeme spojit. Kde jsi, sakra? Je tam ten Mira MBM? A kde jste? Jako na který straně, sakra? No, já jsem někde úplně na... Tak to řekni rovnou, jsi v prde. Tak, zpátky. Ok, tak to je super. Já už jsem teďka na desátej. Teďka skončí jenom ty sluchátka. Aha, ok. Takže budeme... Ok, tak jsme se teda někam posunuli a tady vidíme opravdu... Hej, tak tohle bylo vážně dobrý. Tohle to je docela riskantní, takhle se rozpojovat do kamo... Hej, tak tamhle nejdem. Jdeme doleva. Je docela riskantní se rozpojovat do kámošů, no. Kaj jste? Sakra. Lidičky. No, tady jsme. Hej, ty máš furt to MBM, tak bacha. Oh shit. A kde jste? Sakra. Hej, co sakra? Hé, co dělal? Ok, tak jsem na to teď trochu zůstal jediný, no, co jsi říkal? Počkáš tak 5 minut? Jo. Já musím něco. Ale ok, možná přijete na pomoc Genius, půjde do levého dolního rohu. Mě taky zvíraj. Chtěl jsem teda říct, že bych si to nechtěl zkusit znova, ale jak jste mohli vidět, no tak jsem si to znova zkusil. Tak tady tohle bychom mohli sežrat, to bychom museli být trošičku větší než jedna jeho kulička, takže... Takže, kdyby se tak nesekla, bylo to možná lepší, ale to vůbec nevadí, možná to přijeme. No, co si říká? Já jsem úplně v rohu v levém. Tak my už tam jedeme taky. Hej, já vidím tvůj. Tak. Tady nějaká lepka. No dobrý. No dobrý, tak ale teď už nejsme ani my. Tak, vypadá to teda, že no. Nevím, jestli ještě někoho sežerem na tomhle serveru, už se to tak moc nedá, protože mě teď přechvilku sežrali a nechtěl bych si to zkusit. Aha. Ok, takže jsme na 8. místě, přeskakuje to 8, 9, 10, ale prostě jsme umístění v té tabulce, což je docela dobrý. A asi na první místo se právě pro mě dostane, protože jak jsem viděl toho prvního, který vlastně ovládá tenhle server, který je v první tabulce, no tak je to opravdu velký, protože to přesahovalo půlku celé obrazovky. No takže to asi jako bude docela těžký se dostat. Tak, tady je Genius. A ty jsi kde? Já? No, jdeš do levého dolního. Asi já jsem úplně na druhé straně. Aha, tak pojď po dolní lišti třeba. Jo, po dolní liště to bude fakt ne. Jo, vlastně. Já už se tam můžu spojit, dobrý. Tady se já nevidím. Desátý. Asi desátý mi to super. A mohli bys mě na někoho zautočit, který bude dobře rozstřelený. Na tady toho doga, ne? Na tady tohohle. Myslím, že už mám zapnutý kurzor myši, myslím, že jsem to neměl jenom první dole, takže by to nemělo být problém. Tak tady je nějaký tým, to bychom mohli sejmout. Akorát, že doufám, že se nikdy nebude XP, že byl třeba na XP během chvilky a pak by nás sejmout. Tak ale tady, už, no tak tohle vypadá docela blbý, tohle je docela hodně blbý,
Protože jestli se tihle takhle budou expit, no tak prostě se je nesmíte nechat nachytat a stejně oni vás můžou sežrat, takže no, je to docela riskantní tady na tyhle útočit. Ale i když se nám to povede, tak to opravdu stojí za to. OK, tak už vidíme, že jsem teda v šestý v tabulce, no takže, ale na první místo to asi se nedostane, protože to vypadá s námi docela kriticky, takže. Proč expíš jeho? Já už to sežral. To se žer. Teď! Ua! Aha, tak bacha, ty přijde na řadu. Ha! Teď mě můžete sežrat. Ok. Opovažte se mi sežrat tu větší Ty jsi část. říkal, že ti můžeme sežrat. Ale ne celou! Fajn. Dobré, dobré. Tak jo, jsme docela všichni stejně velcí, až na to, že... Na to, že nejsme vůbec umístěni na serveru, takže kdyby byl jenom jeden z nás úplně obrovský, no tak bychom možná byli umístěni, ale tak no dobrý, tak sice nejsme. Tak, já vám to jenom dám rychle tady. Já ti sežeru ty menší. Ty jsi ho zabil? Pozor, Uf. tam je nějaký Ok. rozdíl. Hej, já jsem na osmém. Jo? Já Jsem na sedmém. já. No a teď zase. Počkej, já nejsem umístěný, jak to? Máš málo bodů. Nevadí. Tam taky nejsem, takže buďte v tom. Ale tam zase, takže. OK. Tak, jsme teďka na druhém místě, no takže. Takže. Simio. Koho? To znamená. Fajn, tak mě teda sežer ty. Tak, ale jako nakonec se nám to stejně povedlo, no takže já si myslím, že s tím takový problém nebyl. Myslel jsem, že se teda tam nedostaneme, ale jo, dostali jsme se tam. Tak, Jo. teď to všechno převzal. Ne, ale my to zkoušíme. Ne? OK, tak. Ano. Teď to všechno převzal Míra, takže teďka Míra je třetí, Po protože mně teďka jdou. asi dál, no takže uvidíme, jestli se teda dostane úplně na první místo naší tabulky. No možná, kdybychom všechny expirali do jednoho, prostě do třeba do Míry nebo do Genie nebo do mě, tak bacha. Tak by. Oh shit. Oh ne. OK. Já jsem tam nemohl jít, jako fakt. OK, takže vyjíždíme na lov tady těch blbých spolupracovníků, co jenom spolupracují, mají blbé skiny, nelíbí se mi, je to prostě na nic. Takže. OK. Problém! Nevyřešen. Slyšíte mě? Super. OK, tak jdeme teda někde Aha. uprostřed. OK, takže. No, teď jsem na FFA, už teda nejsem na party. S tím, že možná se dočkáme dalšího dílu, kdy budeme všichni raz hrát na party a uvidíme. Možná ne, možná jo. A po tady tomhle videu z Ageru by měl být už konečně Watch Dogs, takže můžete se na to těšit. Jinak ale asi tady nevím, jestli se někam dostaneme. Je tu nějaký první, nějaký boss, to jako odpovídá tomu, že je první. Druhý je Ein Anavatkel. A třetí je nějaká trojka s nějakými znaky. Zlomítka, masakra, nějakou panučkou. No, tak uvidíme, jestli se teda někam dostaneme. Uvidíme, se, teda, jak jsou velcí tady. Zatím to nějakého jako úplně nějakého velkého obra nevidím, takže na to nebude úplně tak kriticky s náma. Že bychom se třeba mohli dostat na nějaké to první, no, nebudu nic říkat, třeba na nějaké to místo v tabulce. První místo asi ne, ale tak aspoň na něco, kdybychom se dostali. Tady to, toho malého bychom mohli, nemohli. OK, já jsem myslel, že bychom to malého mohli. Ale očividně to měl vypočítané a nemohli bychom ho sežrat. Teď nám po nás půjdou ti, co jdou očividně tam z dola. Protože tady je nějaký tým. No tak to jako to bylo těsný, no. Tak a teď kdybychom na ně najeli, no tak bychom je sežrali. A nebo kdybychom se hned začali spojovat s tím, že bychom museli pořád jet za něma, což nevím, jestli to úplně tak vyjde. Tak, a počkat, vyjde to. Jo, docela to vyšlo, ještě tady ty můžeme. Tak, máme to. Dáme se teda do rohu tady ty XP, jak se trochu teda naexpíme toho velkého. A tyhle ty zbylý tři už teda nemusíme.
Máme skoro 730 něco, ale pořád nejsme jakože umístění v té tabulce. Což je jako blbý. A tady toho... Dobré, kdyby se začal spojovat, tak bych nějak vystřelil, jakože bych vyhrál, ale... Ale... On se taky začal hned spojovat, což je... A teď kdybychom ho zahnali do rohu, tak by to bylo docela dobrý. Ale očividně ho nezaženeme do rohu, protože je na někde u blízko pravé boční lišty, takže... Takže to asi padá. A teď bychom ho mohli. Takže kdybychom ho... O, tady tohle bychom mohli sežrat. No, dobrý. Tak to další jsme tady sežrali, což je škoda, ale uvidíme, možná se nám tam štěstí příště. Tak tady jsme se s jedním zkamarádili, což je docela dobrý. Jsme pořád kámoši, ne? Že jo? No uvidíme, ale jako byli jsme kámoši. No uvidíme, musíme nějak přemluvit, aby nám dal všechny svoje expy a pak bychom mohli se... Teda budeme s ním kamarádi. Oh, ale tak to s ním vypadá hodně kriticky, protože tam přijíždí nějaký velký, což není vůbec dobrý. A tady toho byl bychom mohli, kdyby narazil na pravou boční lištu. To jako, to by bylo dobrý sousto pro nás. Tím si za chvilku by to tam mělo končit, že jsem nezajel úplně tak daleko, takže bychom ho mohli úplně lehce, tady nějaký EA. No dobrý, tady je to. A tady už to končí. No super. A tak dobrý, možná ho sejmem teda. Ne, nesejmem ho, ale jsme sedmý, což je dobrý. Což je dobrý, protože jsme v FFA a tady si to jako taky těžko to, ale v tom party je to ještě těžší, protože tam jsou týmy, což je úplně k ničemu. Tak, tady tohle bychom mohli sejmout, tady toho modráska, ten se nás krásně směje, když nemá žádný skin, žádný obličej. No, možná to pochopil. Hej, sakra, ale tento jako... jako s ním jsem se tak chtěl docela expit, ale nechtěl jsem, ak zežere toho AVCčka, nebo co to tam bylo. To jako, to jsme si nedomluvili. Tak, mohli bychom ho teda sejmout. Jo, tady už bude končit to. Končit ta plocha, takže, nebo spíš končit ta mapa. Tak tady bychom mohli sejmout aspoň toho jednoho. S tím, že on se začne spojovat dřív, což je blbý. A nás zase taky má chuť někdo sežrat. Tak to nevypadá s náma dobře. Fajn, jsme teda platí a nevím, asi to tu neovládneme dneska. Každopádně, byli jsme v tom party druzí, takže což je docela dobrý skóre jako na to. A v minulém díle jsme byli, myslím, že první, teď jsme byli druzí, takže to je tak vyrovnaný aspoň, že to je 1-2. A no, za chvilku už tady tohle video, nebo spíš už teď někdy bude končit. No, takže... A vydal, tady ten nás to rozstřelili, aspoň toho malýho by nás chtěl rozstřelit, to vypadá. Nebo ne, nebo chtěl... Tady je ten boss, tady tenhle je první, jak můžete vidět, takže... Aha. Tomu by se náramně hodilo, kdyby nás sežral, ale to neudělá, protože... Protože tu jsou obodláky a mohl by ho... Očividně jeden píchnout, protože... Se tu postaví beta, začne do toho... No, nelítostně střílet. Tak, ale uvidíme. No, ale... No, neuvidíme asi už nic, protože... protože až to teda ukončím. A tady tohle jsme zahnali do velké pasti, takže... Takže... Jo. Dobrý, zvítězil jsem já. Jsme třetí. Každopádně já to teďka ukončím, teďka to nahrávání a uvidíme, jestli se někam dostanu, jestli ne, tak to teda ukončím. OK, už jsem druhý, no tak uvidíme, ale na toho bossa asi mít nebudeme, protože jak jsem ho viděl, tak mě před chvilkou teda naháněl a byl docela dost velký, no takže to s náma nevypadá vůbec dobře. A tady toho bychom mohli zazdít. Jo, vážně, bychom ho sejmuli. Tak jo, to je jako plus pro nás, takže já si to jenom nahážu asi nějaký XP. Já se žiju to jenom jednou kuličkou se pokusím. Tak, aby jsme teda, no už jsme asi třetí, no.
Musíme vymyslet nějakou taktiku, musíme vymyslet nějaký ultra plán, aby jsme tady tenhle server úplně kompletně ovládli. Tím, že za fuku se budeme spojovat. A že budeme jenom jedna kulička, takže zase to znamená pro nás, že budeme pomalejší. Což jako zase nechci. Asi jim toto sežerem, asi jim toto nenecháme. A videa jeden jsme mu nechali. A za toho asi sežeru. Ne, dělám si srandu. Možná se pátí, no, tak tohle, to vypadá docela blbě jenom sama. No každopádně, kdo mi dá teda první exp, no tak já to tomu dám. Jestli mi dá někdo expy. Ne, ty mi nedáš, co ty? Lol, to je dobré. Lol. Takže mi exp ne, AMG. AMG, jo, tady toho. Hej, chceš expy? Fajn, no tak mu to teda dáme. OK, tak já mu to dám a potom se s vámi rozloučím. Nebo spíš rozloučím se s vámi teď. Takže díky moc za vaši velkou podporu. Za každý like, za každé slednutí a to bude pro tento díl tak vše. Nějaký ten odběr taky hodně potěší, to samozřejmě. A to bude teda pro tento díl kompletně vše. Tak, lidi. Čaute.